ta deska má šanci zůstat. Zvuk, aranžma, všechno je soudobější. A přitom jsou tam klasický křížkovský melodie, klasický Radimovi i Láďovi texty. Jsou tam klasické věci, které může zařadit na klasickou desku. To bude určitě jedna z top desek. Roland dostal dobrý obraz a ten obraz měl upravit do finální podoby. On je ten zdárný příklad toho moderního zvuku, jo, jak vidíme vlastně u jeho masterplan. Ale mu se tam podařilo dát do toho mixu něco, co je strašně rajcovní. Takže jak bicí zní, tak jako ještě nikdy u Citronu nezněli. Vznikl takový agresivní, ale pozitivní agresivní, jasný, průrazný zvuk. Má to obrovskou šťávu, obrovský koule. A Roland patří mezi ty lidi, kteří nás posunou. Udělat dobrou desku je fakt, nechat tomu fakt hodně času a poctivý práce. Láďa je jeden z posledních zpěváků, kteří opravdu zpívají nádherně, dávají do toho kantilénu, prostě dávají do toho duši. Že tam furt slyšet něco, pro co se vlastně muzika dělá, jo? To znamená emoce. Mně se třeba osobně hodně líbí Řetězy, u těch Řetězích. To je taková hitovka. Kain a Abel, fantastický, moderní kytary, moderní vyznění a skvělý zpěv. To je jedna ze stěžejních věcí, Supy se slétají. Obsahem, i jak je zahraná, jak působí, tak se mi líbí. Myslím si, že když jednou přijde nějaká dobrá balada, tam to bude ono. Láďa jí napsal tu písničku a věřím, že může stát naprosto vedle, už zase mi scházíš, vedle vzdálený a všech těchto věcí, prostě má tu sílu. Že jsme opravdu vytvořili něco, co věřím, není špatné. Žádný svoj, ten svět.